Big beast when it comes to the lyrics. Me, I do this thing on the mic with no gimmicks. Came a long way, I was serving in those civics, and you were trying to keep me from winning, but I did it, I did it. Oh my god, pixelky! Busting my watch and my choker, I did it. Děláte však, je to v klidu ta helikoptéra. Look. Se taky začněte chovat jako FTOčka, když to stojí za hovno, tak to asi zabrzdím včas, ne? Tam tady za roku. Smíchov. Just ride for me, don't write off. Ale co ty teď děláš, běž obsluhovat hosty další. Co ty vole, tady nepracuji, kdo mě platí, vole. Tak jdi do píly, tady je VIP salon, buď si ho zaplát, anebo vole běž obsluhovat. Chceš se hádat, jo? Pána, to čo sa tu deje? Ty pičo! Co to je opřevodík? Pane náčelníku, našel jste si už nějakou tu knížku teda konečně? Samozřejmě, tu vedla na 2 sedí. Čáje a v manca. A v té čáje, ty Ty pičo, hlavně si v životě nehol koule, kámo, holícem strajkem na vlasy. To mě nikdy napadlo a nikdy. Ty debile, kámo, mě to tak štíplo do koulí, vole, že už na to v životě nešáhnu. To je, už se schováváš, co? Tady za gorilama. Ty pičo! Trošla pes. To bych trapasu, ty vole! Fetu, odhore! Fetu, kukají! Travu! Trávu si neviděj na obrázku, ty blbečku. Brbuckár! Hele, ty mrtko bílá. Aspoň z tebe mám dávky. More! Teď mi ho vyhulíš, ty zmrde. Ne! Dobrý, okamžitě se tady uklidníme, nevím co tady děláte, že jste tady na celou nemocnici. Strká mi péro do prdele, vole! Do bootcampu? Možná. Tak ty nevejdeš, vole, ty jsi skončil hodně rychle, ten už. Ask about me, I did it. Let man stay on my sofa, I did it. Busting my watch and my choker, I did it.